asi to ajíčko něco dobuje. Ajíčka je tu, když tak. Nehám sebou. Já si ho vezmu sebou. Dáme ho sebou, nech ho na základ. No, měl by to mít odbindovaný. Tak asi jdem, pojedem v Mrkavě. Chudák ajíčko, tady bude celou dobu stát s rukama. Tak se za ně připojí Haubert, vole, nebude vědět co dělat. Pojďte. Kde je náš taxík? Vyjde se tam akorát 6 lidí, vole. A proč já jsem bílej? Jistě urou někam, vole. Taky azimuty, nahoře máš takový kolečko? Jo, mám. No tak tam by měly být azimuty, no. Hele, tak můžete jet na pozici Foxtrot. OK. Rovně a doleva. Jo. Jak smutně čumíme bez zbraní. Tady Vaška pro pozemní tým. Where is my weapon? Vaška pro velení. Tady velení slyší. Pozemní tým jsem vysadil u skal jižně od jejich útočné lokace. Já se vracím na základnu. Konec. Velení, rozumím. Ale někde před tou červenou zónou nás vysadíte, jo? A mapu vám dali? Jo, ale nevím, kde to nachází. Červená zóna bude asi za kilometr. A když tak povím. A že to je hezky vzadu, co? Ne. Tam sedím poprvý, ty vole. Ve dvojce jsem aspoň viděl na ty řidiče. Tady už ani ne na řidiče. Tak ve dvojce si nejezdil v tanku, vole. Mego, já to nemohl aspoň dát do rukou ty zbraně k těm animacím. To vypadá trapně, který sedím jak socky. Stoj. Říká největší socka v týmu. Před náma něco. Fuck you, socka. Před náma něco. Jo, a nějaký ty... No, takže vybouchne v tanku, jestli tam má tečko. Venku se střílí, Nemben, hebro. Nemben! Nemben! Tady Vaška pro volení a sedl jsem do Little Weirdu a jdu podpořit pozemní tým. Venku se střílí! Jelikož hebro to neřeší, tak asi počítám, jestli že tam má tečko. Podporujte nejdřív ty první dvě červené lokace na severu, jo? Až potom ten půsmyk, konec. Rozumím, budem točit na farmu. Ty jo, bro, jak to, že už nevypadáš jako feťák. Negativní, neutočte na farmu. Utočte na ty dvě severní lokace. Severně od letiště. Konec. Rozumím. Do Thermal, 17, hlasí se a jeden si překládá s směrem napravo. Prava. Jo, než tam dojedeme, tak oni to vystřílí? Nebo je tady toho víc, vole. Do desíti sedět v tanku, ne? A pak jo, konec mise, dobrý, ty vole, výborně. No, nevidím nic, pokojně. Nemáte nikdo iPod? Ne. Kdybych se ho tady zrovna rád otevřel, vole. To bys potřebuje nejadom.
Macha na tanky, jo? A se ven! On zmíněš na tanky. No hele, vypadá to čistý, můžeš jet. Okay. Ebro, ty víš, jak mám rád plechovky? Úplně strašně moc, nehorázně. Před náma jsou nějaký trosky, tam nás vyhoď, když tak, jo? Jak on to ví? Koukám na mapu, vole. Stoj, stoj. Ej, červená zóna. 1500 metrů. No, ty jsou daleko. Jo, vidíme. Azimut 30. 30. Je kolem nás čisto? Mají tam kolem nás, kolem vás čisto. Tak vystupujeme. Koukaj se, azimut 30. Dva ozbrojenci. Vystupujeme nebo ne? Vystupujeme. Dobře. Vyjďte se za tankem. Jinak, ať ten tank nestří, jinak vy všichni ohluchnete. Jsem docela neklidný, že tady nevidím hodně debevko, ty vole. Já ti říkal, že mizíme. Budeme tady čekat dlouho, než nás jíme ATčko nebo něco. Běžte na východ. Modrej první. Východ. Vejne. Východ. Je MXC, to by byl zmetek. Taure? Křič, když chceš na mě mluvit. Měj 148 na jedničce a buď v kontaktu s tím tankem, jo. Proč mám mít kontaktu s tankem? Protože já musím mít vle kanál na pice, jo. Hele, tank tam má kontakt s tím sebou, asi 200 metrů, 300 od nich. U těch budov. Kontaktuju ho, že tohle je to. Ale vidím tam BVP. Na severu je BMPčko. Ježiš, on v objektu, vole. Civilové před námi. Ty s tím kulometem nestojí na něm, nebo dostaneš backbus, kdyby náhodou. Dobre, řekl jsi jim to, vole? Cože? Řekni jim, že na severu jsou to macha kontakt. Co jsi měl říct, jsme ve věku? Na severu, že je bevko. A jak se volají, vole? Foxtrot, jo? Foxtrot. Myslím, že se právě všimli. Na severu máte BF-ko, prej? Jo, BVP. Proč já všechno, že mi nevěříš, to bude, ty vole? Ok, rozumím. Jo, už ho prej zničili. Ale nemno na sever. Kontakt. Mrtvej. Dobrý. Máš optiku? Mám. Endpoint. Ty vole.
Budu a přestal mít takhle, já se posledu. Jo, jsem na zádi. Vejtr, konec DSK. Tak. Aha. Taude, řekni mi, když tak až na nás počkej. Další kontakt. Lesy. Nevidím. Taky ne. A to další to. Přesouvám. Fajn. Ebro, ptaj se, kde počkat. Tam, kde jsou. Ale já vás si slyším, že to je součko, přesouvám. Kamena na modrej. Hele, bunkr, takový 10. Evropej se, kde mají pro nás couvnou. Nemusí jako čekat na nás, jako že pojedeme s tím, ale počkej, než je dožběhnem prostě. Ještě. Jdu, jdu. A ne vy, oni vole. Ty vole. Haubert se připojuje. O co, že za chvilku přijde a už můžeme hrát. Tamhle jsou naši. Evro, po té cestě severně, tam čekají ty naši. Tak jdeme se tam, nebo tady budeme čekat, když tady nic nejde. Jdeme tam. User joined your channel. Nahoře na kopci. Da, hajzlu. Nevidím kurva ty vole. Horizon, za horizontem. Yeah, I think I got blunt fireness. Když mi přes to jako střílím, střílí přes zem. Západ. Wayne to schytal. Je mrtvej nebo žije? Nejspíš žije. Sržo, pomož mi vole. Sržo, se mnou. Můžeš mi říct, že mě to zranilo jakože? Nevím. Nevím, kde je Wayne? Tam kousek vedle, odřízí. Kde jako kurva se? Kousek napravo, ty vole. User left your channel. Ctrl G nebo Shift G? To je ten Wayne. Tam je kousek někde vpravo. Tady někde. Jdem za ním. Tady. Jdu přijdu. Jo. Serže, pojď, pojď, pojď. Pod srotem.
Odkud jde ta palba, kurva? Kde jsme měli ty kontakty? Na kopci, na západě. Šla to nejspíš z západu, z toho kopce. Ok, rozumím. Sucho si, krytaj tu stranu tak, aby si měl výhled. Tady, hej, jdu na tebe. Nekoukej na něj, to do šišky! Tamhle koukej. Váží hlavu. Jo. Ok, vezmu pravou ruku. Ať to trošku pokryješ, kdyby náhodou kurva něco ještě můžu. Kurva, já si a vem si ho celýho. Já jsem medic, já už se mě postaram. Chceš to urychlit? Píchni mu rovnou epík a pak už ho jenom stačí dovázat. Chceš s ním pomoct? Tak to máš rychleji. Počkej! Já jsem tady medic, vole. Myslím, že nechám trn. Už je. Jo. Teď se dozvíš, že to byl velmi retardovaný nápad být tam, kde byl. Vše dobrý? Posledně už jsme ho zvedli, tam se byli teda, co chci dělat dál. Ono, co chci dělat dál. A jdeme, jedeme s nima, nebo jak? Ne, budeme je doprovázet. Aha. A budeme je doprovázet dál na sever. Takže vy máte jet dále na sebe, aby vás jaksi nějak ze strany doprovází, takže můžete vyrazit. Já dobre. Jsem doktor. Pojďte dvojstup. Jak to si děláš, prdel? Co? Ležel jeden týpek, vole, celou dobu. Takže ani s minama nemáme počítat. Bavka je zneškodnění, ty vole? Treje. No. No, dostalo podle mě 20 mm, vole. Jdeme nahoru na ten kopec. Co tam bude hezkýho? Je tam bunkr, takže nic tam bude. Ač Foxtrot potrašuje dál. Na horizont někam. Foxtrot máš potrašovat dál někam. Pojďte do rojnice.
se těšil, už mi zastřílí ajíčko, které tady bude nejdeblněji ležet. To oni ležej rádi, co? Bunkr čistý. To drop. Už nás viděli, tak radši strhli, ne? Před mnou kontakt, pohyb. Jde za křovým. Jo, tam. Je jich tam víc? Počkejte, než nás... Proč vidím jenom skurvený hlavy? Nevím. To jsou zajímavý zvuky, ty vole, v gáce. Pojďte. Já nemám zaplý SRS, takže jsem spokojený, aspoň neslyším všechny zvuky, co bych neměl. Jak se vypadají tady? Tak mrtvola. Je zajímavé, nechodili před chvilkou, ty vole? Suicide, jestli tam je respawn. Já s tím nic neudělám, vole. Bunkr. Na ode nahlaším, že na východě jsou je tam tank. Myslím, že už o něm věděj. Vyřídilo na jednu ránu, vole. Merkava versus, vole, to je patapane, nebo co to bylo? Nabijím! Kuráci ani nevěděj, co je zabilo. Protější kopec. A dole je jich spousta. Dva, ty pak mě nás zabiju, co funguje, ty vole. Co? A teď pak nemám čas slyšit mafionovou pozici zdát. A na ní shodím minomet, ty vole. Normálně mu dej respawn na základně. No, vůbec to je pravda, bych mohl. Co říkal? Už máme tam. Máme. Hlavně s ním nestřílej. Tak, poslal jsem mu tam minomet. Doufám, že jsem mu předtím dal ještě to, vole. To je resp někde. Musíte jí vzbít, ty vojáci, stačí to tam. Někdo po nás střílí, ne? Thank you.
Aure ve 4 a 5. Kam dál? Východ. Červený, pojďte. A kurva. Potěší kopec. Thanks, sir. Potěší kopec. A bijem. Máme vzít ten bunkr nebo ten kopec? Ten bunkr. Ta světla praktické nebochá, ta mozka. Zdravím, to jsou nový efekty, tohle čudačky nějaký, ty vole. Je mrtvej? Jo. Kopec čistý. No, olova jsme na něj poslali dost. Pojďte, jdeme. To už mělo být dávno vyčištěný v tom počtu, kolik nás mělo hrát, tyhle. Foxtrot se ptá, jestli má pokračovat nebo nás stále podporovat. Ať počkám. Jo, že mají na výběr, pokračovat jak cichnou, anebo... Cichnou sami, nebo budou... No, počkaj, jak cichnou, všichni na jedna. Kde vůbec jsou? Opakuj. Už je vidím, dobrý, pojďte. Kontakt. Já vidím, potlačujte kopec. Vím. Se vidím, že jo. Zázračný oči hajíček. Myslíš ty, co vidí přes horizont? Jdem tam nahoru, vole. Ah, ode, pokračujte s tankem dál po silnici, jo? My půjdeme nahoru na ten kopec. Přes co střílí, kurva, ty vole? Peekaboo! Kde byl? U těch stanů. Lol. Tady, lol.
dobrý. Přičem k tomu druhému bunkru, pojďte rovně se. Kurva, on jsou dva. Dovnitř. Dovnitř čisto. Tak se jdem rozlídnout, jestli tady ještě něco je nikde. Ne? Podle mě ne. Musí tady něco ještě být. Králík, vole. Na střelec. Dá to čistě. Aure, vraťte se k Foustrotem, vracíme se zpátky. Proč se vracíme zpátky? Že už je to tady asi vyčistím. Ale od někud je palba, ale to asi bude to průsmy. Tady velení pro Echo, jaký je váš stav? Prdel, že nemám žádný kontakt ze schem. To nemusí znamenat nic dobrýho. Píču. Tam jsou lidé. Jo. They see us rolling, they hate him. Pojďte, vracíme se k tanku. Kaude, vy jste vevnitř? Jo, my se vezme. Jsme udýchaný jako voda. Sedejte. Tohle nemám rád. Tak jo. Jo a jedem dál na sever. Jo. Já to vízu tamhle rovně, vystoupáme nahoru a vem to rovnou doprava. Pokud tomu věříš. Jo, věřím, jede. Tady velení pro Echo, slyšíme se? Trošku to proženem, ne, tenhle stroj, kurva. Tady váška pro velení Echo má vysílačku na dvojce, přepínám. To jedem. Velení rozumím. To my jsme dodýchali, abyste začali dýchat. Tady velení pro Echo, slyšíme se? Tady je to Lapo, na pravé straně byla ta hlídka, ta dvoučlená, že tam ještě nebude, jo, tak pozor, tady na té skále nahoře. Jsme nedostali nějaký RPG. Rozumím. Budou to chtít Alfa prozkoumat? Jsou líbí, jo, budeme. Vystupte. To už ho zase pěšky. Jo! Kamhle tomu kopci, pojďte. Tady velením pro Franka, slyšíme se? Přijem. Přilaď se to, když tak na dvojku, ať jsme na jednom kanále. Kapi. Co?
pádem dál. 60. To ten kopec. Šupr. Něco. Projnice. No i nevím, tam spom, pak jsme se poprvé vezli tankem na mis. Bunkr. Říkej. Já tam nevidím, ještě podle sebe přijel. Okay, rozumí. Tady velení pro Echo a hotel, pokračujte na bod Echo plus hotel z severně od Kusmiku. Timur Pelej, konec. Roger dead, konec. Foxtrot, slyšíte mě? Musí vylíz z toho, jak tě slyšel. Řekni Matěru dál, Pulsmikem. Foxtrote má šet dál, Pulsmikem. Po silnici. Po silnici. Pojďte, jdeme. Jo, mimochodem máte v tanku AIčko jedno z našich, jo, takže kdyby náhodou nějaký smol naštěný na půl, tak může to vyskytit. Velitelství tady Echo, jaká je pozice našeho tanku? Tady velení to Echo, tank jede směrem z Kusmiku na západ. Konec. Tady Echo, rozumím, přijel. Protože ho to furt kikuje, ani mu akry nás. Hotel, tady Echo, to je náš, přijel. To je hotel, rozumím. Řekni, ať na nás počká ten tank, vole. Foxtrot, máš na nás prej počkat. User disconnected from your channel. A právě, vole. Jsme měli aspoň do ničeho střílet, vole. Tohle je právě nejhorší na těch misí, kde máš tank. Dáš tam tank. Ten ti jenom vystřílí. Tady velením pro Franka, slyšíme se? Pěkná procházka, co? Velení pro Franka. Takové procházky. No, velení tady, Echo, myslím, že byl naposled na kanálu číslo 5, příjem. Tady velení, já jsem mu řekl, ať si přiladí. Tak já ho tam ještě zkusím, konec. Většinou to bývá, takže byli na nás. Slyším. Tam jde, můžeš nás podkořit to útoky na, na Timurka, ale jestli můžeš, konec. Kurva, mě se teďka zpusuje, to je zkusí. Opravím, tak se mě drží Ctrl Shift a Shift do leva zmáčit. Jdeme, jdeme. Řekni, že tank může jet. No, ten tank je náš, nebo ne příjem? Nachází se v tom Timur Kalaj. Nemáš náhodou šponty navíc, tady kolega je... Tady jako tam poznáš mrkávo. Váška to dostala, váška to dostala. Já jsem neviděl, co to je přesně. Takže naše helikoptéra spadne in 3, 2,
plán. Ale ta bude pokračuj s tím tanktem červený Evro. Tím, no. Proč kurva nemluví? Mluvím. No koneč? Nešlo řekl... akre kule skurvený. Řekl si helikoptéře, ať se odvolá. Helikoptéra asi spadla, vole. Je, takže jsem měl pravdu. Pokračujte s tím tankem, ta bude červený se mnou. Fraj, vlastně, dobře, už jenom. Tak mi pohledu po pravý straně. Tady velení pro Franka, slyšíme se? To je hotel, rozumím, a pokračujem k těm budovám přímo na sever. Jaká škoda, že nám Wayne zastřelil medika, co ty vole? Bazuju hruď. Dávám mu morfin. On tě bez adrenalinu ho nezvedne, ty vole. Já ho mám. Jo? Uhrej, jestli to jde. Já nevím, jak jsem to nastavil. Franku? Nebo to je ajíčko, ty vole. Které nikdy neví. Je to ajíčko. No. Tato záchrana myslím byla úplně zbytečná, ty vole. Jdeme. Jste vzal ten hambík, ty vole. Nevím, ale bereme ho. Vy tady tady s ním takhle kecáte, jo? Říkáme jim go away a nechtějí jít go away. Že se už tak pítali maci, vole. Go away. A nejde go away. Jdi pryč. Nejde pryč. Zdravím, zdravím. Echo nebo hotel? Hotel. Echo by měl být na kopce, pokud už nalezou dolů. Ale... to budete proskoumat, no, oblast na severu, v lesích.
Severovýchod. Severovýchod, tak je tam ten hustý les? Tak je tam ten les, no. Okay. Ten les v červený zóně. V červený zóně nevidím. Tačka to značí. Okay. Jo, tam je tam křížek. Oba. Jo, jasný. My jdem na kříž do toho lesa. Tady ty Češci nám prej řekli, že tam někdo může bejt. Hotel tady řekl příjem. Tak čelky tanku. To neberem, mám všechnu stranu. Klíme na vás tím hotel, já vím, já se dneska jenom pokázím. Jo, my zatím ty vole hotel tady řekl, prosím, celý město, ty baráky východně od vás příjem. Buď nás to lízlo, anebo nás to lízlo. Prošli jsme to plus minus celý, máme momentálně vyčistit ten les na severovýchodě od Demonkale. Go away. Moment, regroupem se na váma přijedu. Já jsem je nechal, já jsem je hodil do animace a z té animace nejde dát jí pryč, vole. Go away. Go away. Tak to prolezem, pokud půjdem dál. Nechci, aby tady stáli, co tady dělá? Grafe, majte na křižovatku. Já si jdu vlézt do kufru. Nech ten kufru. OK, tak ne. Nechte ten kufr. Proč mi nejdej do kufru? Ebro, nebudeš paradovat sám. Já jsem tam ještě nebyl, vole. A máme týpka v kufru, shit. Co jsi tam zavřel? Jo, vole. Pojďme tak vedle sebe. Hele, my máme už všechno vyčištěný, ne? Budeme se vracet, nebo jak to bude dál? Uvidíme až toto. Hotel Zechem vyčistí tady poslední zónu a pak uvidíme. Jo, my si tady zatím budeme mít do kufru. Ano, my si tady zatím budeme mít do kufru. Někdo by měl skočit aspoň do té 50 u toho Hambíka a krejt situaci, vole. Jasně. Tam jedou naši, pozor. To by si do toho fakt chce. Tak buď lepší než... Kao, jdem za nima. Kao, jdem jak... User disconnected from your channel. Nemáš svého černého bratra. A ty vole, co to kurva je? Si tam jo, máš jeho černýho bráchu. V zásadě tam... popírám, že Nekřima je tendence krav salta. No už nemůžu, kurva. Ty, amazing novej, ty vole. Fatigue, ty vole, zrně. No jen salfa, pojďte zbytek se mnou. Se tam vejdem všichni? Jo. Když sedíme předu, ty vole. Ale... Jo, vem si zpátky velení, Ebro. Já jsem řekl, ti jo... Tam se mě zautahnu, počak. Jsem ti jo kratokuji ajíčku. Mu ujelo, vole. Co ujelo? Foxtrotu, vole. O. To ještě, že mám výkonej do teří kufr. Řekni Foxtrotu, ať kde je tuhle stranu. Foxtrot, mám pro tebe nejtěžší úkol ever. Máš krýt tu stranu, na kterou teď čumíš. Vela, my to zajistíme tady. OK. To si chce připadat důležitý. Jo, suchos, přesně. Tak teď počká než oni to dokončí, vole, ať si dám další úkol, ty vole. Na západě jsou kontakty. Na horizontu. To si dobré. Jestli o nás neví, tak na ně směrem. Ne, chovaj se. Velice podezřele, co? Chovaj se tak, jako když mají něco za lubem. Střílej po nich tu 50. Vidíš je, sucho si. Nevidím, kde by měli být nahoře úplně díky nahoře na kopci. Na té pravý cestě u zimu 270 nějak tak. Daleko v cestě, vidíš tam, máš dohlednost takovou. Nevidím. Sedem na ně. Dokud by nás stresí, tak jsou v pohodě, ale čumte na ně. Tak a tě aspoň vidíš. Jdi podél té cestě až nahoru, jestli je uvidíš. Nevidím právě, já jsem mám malou dohlednost a tu počkej, já se mám nastavit. Na jaký klávesy máme nastavený Alive, Ebro?
pravá Windows klávesa, kontextová nabídka. Sucho, si máš klávesu, pravou Windowsovou klávesu, na klávesnici. Jasně, nic to nedělá. Zkus tu druhou jasný. Pravou, vole. Nedím. Tak jinak, mělo by to být v Kipson Controls, a teď nevím, jestli je to Use Action 1. Ale to je 20, myslím. Fakt to, 20 nebo? Toho, vole. Foxtrotle, slyším tě, ale strašný signál. No. Tady velení, opakujte poslední. Co řek? Já nevím. Já vím, že na mě možná někdo mluvil, ale já jsem nějak nevím. Extra moc nerozumím. Říkal jsi něco CS-130, jsi blízko ní nebo něco? No, Echo zde hotel, přijem. Moment, zeptám se. Evro? No. Máš se vydat na tu CS-130 nebo se máme dostat k nám, my pojedeme s nima, vole. Máte se dostavit k nám do města, my se s váma svezem. Jsme za městem, vole. Pojedeme do města. Ustaneme tady, počkej tu, oni nás dojedou. Ty vole, já... Mí řekli, že počkej ve městě. Tak vole, asi nás uvidějí, ne? Ne, neuvidějí. Tak ať jedou dál, vole. A ještě taková menší oprava, tak jsme jakoby, jeďte z toho města na jich, my jsme tam jedli na cestě, tam, pojď, tam na vás čekáme, jo. OK, tak ne. Jak jedem? My se nesvezem s tankem. Pojď se mnou do Hamvíku, ať dojede, ať jede s tankem, kdo chce jít se mnou, tak pojede se mnou. Fajn. Řekni jim, že jedeme za nima Hamvíkem. Foxtrote, jedeme za vás v Hamvíku, takže můžete jet. Tady velení pro Echo a hotel. Přeskupte se do Timor Kelly, zabavte to civilní vozidla a pokračujte na další úkol, konec. To se do té hry nedodal ani jedno ATčko proti něm. Nevím, možná ne. Zde jako na ten les už se máme vystrat, příjem? Les už je zajištěný podle všeho, konec. Proč jsme tank už neměli minule? Já vím, oni je používali. A tady se docela hodil. Proč vůbec v kampani ten tank neměli? Vole, v kampani měli tank. V kampani byl, že jo? V kampani to byla celá tanková mise. Proto jsem ho sem dal. To s ním udělat tankovou misi? Třeba to by bylo zajímavý udělat misi jenom s tankama, ty vole. To tady ještě nebylo. To by se všichni posrali. On tak před náma. A oni ho zajedou. Chudák. To si nezasloužil.
Co je docela možný, že někdo pojede v kufru, vole? Tam, vole, to je, hele, lol, tamhle se hoří. Jo, ten tank to zničil asi dvě techniky. Hezky to tam ostřeluje. Tak hezky to zničil, že nemám co dělat. Hotel tady Echo, my chce modrýho Trabanta, příjem. Negativní, ten jsme se zamluvili, my jak se schovat? Když se tam hádej o Trabanta, vole. Wow. No to tak hezky hoří, až je mi líto, že to za chvilku bude smazaný. Ne? Budu dělat, že taky kos. Tam lítají trasírky, tam poletějí další, no vole. Tam něco běží. OK, rozumíme. Máme ze C130, co mě tady budou jezdit po okolí a budou to čistit. Tak už nemají co stiskit, vole. Potom střídejte, vždyť už tam musí být všechno mrtvý. Jdem tam, uvidíme. My jsme ho nezajistili. Nevím. A už tam nejsou jenemáci, prej, vole. Task plně, ale nezajištěno. Ne. Ale se furt střílí. On to střílí ten tank. A po kom? Po niče. Jak tomu vraku ty vole, to aspoň vypadá nějak? Tam dáme fotku toho vraku. Není to ani úplně, není to úplně jako v kampani, ale nechtěl si mi to nějak komplikovat. Tyhle. Ani tam není záchrana pilota a nic, jo. A tady to v té kampani bylo tak, že oni tam už nebyli, vole. Že odvedli animáci. To se zvěděl, jak chceš udělat pak tu misi, jak ty speciálky, jedna z nich si musí sednout za Ačko a střílet po těch letadlech, no co to tam šlo pak. No pak tady bylo nějaký UAVčko, vole. Teď už mi dostal UAVčko. Kde mám UAVčko? Hell. Nemáš. Velení nám nedal UAVčko.